Ahoj, tady je Jakub u 9. vlogu. Tenhle týden se podíváme pouze na víkend, protože o víkendu jsem měl s Pepou a přáteli z týmu takzvanou vrchařskou korunu pražskou, přesně první dva okruhy, které měly 10 stoupání, které jsme měli navštívit, takže to nebudeme zdržovat a pojďme se na to podívat. Dneska nás čeká trasa vrchařské koruny pražské, kterou pojedu s Toníkem a s Pepíkem. Pojedeme Benešovský okruh. Na bajka to má dát zhruba 130 km, nějaký nesmysl převýšení. Spoustu rozhledané krásných výhledů. Počasí vyšlo skvěle, tak uvidíme, jak se nám dneska pojede. Prvních 15 km dne za náma. Dorazili jsme na první bod vrchařské koruny, který nás dneska čeká, kterým je památník husitskému lidu. Jak Pepa ukazuje. Takže už bývá pouhých 115 km dneska. A kolik bylo celkem korun dnesek? Pro dnešek? 7? Dnešek, dneska je tam asi 7 vrcholků. Takže ještě 7, ještě 6 vrcholků. Jak se ti zatím jede? Jelikož bydlím asi 6 km tady odsud, v Jesenici, tak jsem sem přijel autem. Protože vrchařská koruna musí být zdokumentovaná, tak Pepa dokumentuje. Ahoj, mami. No a my jedeme dál. Kilometrů za náma, stovka před náma, a protože dneska máme jet rozumně, tak si dáváme další přestávku a máme jít s výživovým okénkem Tondy. Výživové okénko. Výživové okénko s Tondou. Pepo, no, desert, your body, čokoláda, půl litru vody, do toho jeden celý tvaroh, půlku desertu. Nízkotučný, to je jedno. Fakt je to, ono to je jedno, to jo. Se liší od 2 od 3 gramy na 100 gramů, to je jedno. Rozmixuješ tyčovým mixérem, dáš to do lednice, vychladit, ale bomba. A dal jsem do toho nízkokalorický mlíko bez laktózy, dal jsem to do mrazáku a míša. Čokoládové, ale fakt. A to já to nemůžu dát do mrazáku, mě to děti sežrali. Tak si musíš schovat za kuřecí stehna. Fakt je to dobrý. Nemáš si mu dělal myš. A s tím kafem, to bylo já? To dělal, to bylo do karamelu. To dělal Brixika. A jenom lžičku, jo? No, no, má takovou tu žičku, takový toho rozpustného granulovaného kafe. Hele, a jako, prej je to dobrý. Fajaký doma. Tak se těším, tam máš ty banán. Tak jsem to pak normální banán. Jako banány. Ty vole, to je Black Prey si do toho dává to vídeňský párky. Po říči nad Sázavou a občas tohlací zastávka u kostelíku. A pak pokračem dál na knapiště. Po další době jsme konečně zarazili k druhému bodu naší dnešní trasy, který měl být v Chvojenu, aby jsme zjistili, že to kostel svatého Jakuba. Takže už nás čeká jenom 5 záchytných bodů dneška. Dobrý, nejvíc se mi líbilo, jak jsme přelejzali ten elektrický ten ohradník na ty krávy. Bo. Pepa řekl, že jdeme, tak jsme šli. Máme za
za 280 km a jsme u čerpávací nádrž Štěchovice 2. Takže ještě 50 km domů, plus minus. A budeme to mít za sebou. O, nic moc. Super, nemám vodu. Potřebuje vodu. Ty vole, jsme na území strašlivý žízně. Když tady máš přečerpávací nádrž, tak si vezmi vodu. Vole, myslíš si, že kačeny, který v tom plave, chodí srát na břeh, vole? 84 km, tankovací zastávka ve Štěchovicích. Pro náčelníka máme Margotku, ale ten se náma nejede, takže bude pro mě. A našel se tady stroj, který se snad ani nedá popsat. Jednoválec neskutečného výkonu. Před chvílí jsme byli tamhle nahoře, teďka jedeme tamhle nahoru. Dorazili jsme na soutok Sázavy s Vltavou a protože lidi chápou, že vyhlídka je skvělá, tak tady byly nachystány nádherný křesílka, který se teďka s Toníkem užíváme. Já jsem zklamaný, já jsem chtěl do Mělníka. Příště. Špatný soutok? Soutok je dobrý, ale... Takže jsme samozřejmě byli úplně blbě, respektive 50 metrů vedle. A soutok řek je tady. A vyhlídka samotná se jmenuje Orlí hnízdo. A je poměrně pochopitelný proč. A to na Orlí hnízdo? Ty krám. Poslední bod záchytný dnešní trasy je vyhlídka na Zvolské Homoly. Tak se podívejte, co jsme to tady našli za krásu. Vejvy, vole, říkal, že prej to bude betonová nuda, já jsem beton naposled viděl u dálnice v Říčanech, vole. Pocity, Pepo? Jaký pocity, ty vole? Ty máš nějaký pocity ještě? Samozřejmě. No, tak pocity, hele, moc to nedává, to srkání a jako, ale dobrý. Je hezky. Vyhlídka ujde? Ty vole, krása střídá nádheru. Tady je tak hezky. Benešovský okruh, pražský vrchařský koruny za náma. Nakonec nám to fiklo 131 km, 2200 výškových a všichni jsme to víceméně skoro přežili. Takže za mě dobrý, pokračování příště. Další den, další okruh vrchařské koruny pražské. Dneska nás čeká Kladensko-Slánský okruh. Pepo, jak to vidíš? Je hezky. Po včerejšku nohy úplně OK, to bylo asi tou Plzní konečnou v 11 večer a dneska to bude taky rychlý, bude tam hodně asfaltu, bude to rychlý a bude to pěkný. Po dlouhý době na bajku a ještě s prima partou, takže se těším hrozně. Já se netěším vidět, ten tvůj křik celý den bude za trest, ty vole. No křik, prdel kámo. Uvidíme, já se spíš budu ohlížet na tebe. Dorazili jsme na první bod dnešní výšky, kterým je Stříbrník v Uholičkách, který se nachází na trati závodu XC Uholičky, takže nic, co bychom neznali. A opět dneska super počasí zatím, super banda, draka máme sebou, jedeme dál. Takhle jedete po polích, které jsou polnatý. A najednou potkáte kamínek u pole. A on to není kamínek. Ona je to skalní jehla. Poměrně velká. Tak nevím, kde to vyhrabali. Dorazili jsme k druhému bodu dnešního dne, což je Slánská hora. A myslím si, že
výhled za to stojí. Tak po cestě na poslední bod dnešní výšky, kterým je Cibulka v Praze, jsme jeli přes Libušín a potkali jsme nádherný kostel svatého Jiří. Po celém denním putování jsme dorazili na poslední bod dnešní výšky, což je rozhledna Cibulák v Praze s nádhernými výhledy. Jak hodnotíš dnešní výlet? Tak dneska to bylo kratší, rychlejší, méně náročnější, prostě ideální na vyjetí po včerejšku. Bylo to super. Skvělý, další vrcholy poškrtnuty a budu plánovat další. Dojmy? No pro mě to teda úplně vyjetí nebylo, jako nějakých 100 km se obvykle nevyjíždím, ale jako celek to bylo úplně perfekt. Povedlo se to. Tak druhý den vrchářský koruny za náma. Celkem už máme sesbíráno 10 kontrolních bodů z 20, takže zbylých 10 dáme v dalších dvou výškách. Dneska to bylo 101 km, 1200 metrů, takže relativně placka. A ptáme se Pepíka, jak se mu to líbilo. Pošukal můžu, jo. Ahoj, mami. Dva dny jsme odjeli v kolech, tyjo, kolik to bylo odsazeno. Celkem hodin, to bylo včera 6, to dneska 5, 11 hodin. Tak vidíš, tak 12, jo. Prdel mě bolí, ale bylo to hezký, počasí vyšlo, jsem rád, že to kluci absolvovali se mnou toho ten výmysl, varkařský koruny pražský, jo, to musí. Těším se na další. A to by bylo pro dnešek všechno, takže pokud se vám video líbilo, palec nahoru, případně odběr a uvidíme se příště.